Vítejte u nového videa. V dnešním videu vám to řeknu 5 mých oblíbených epizod 5. série. A abych nezapomněl, tak epizody budu malinko probírat, tak abyste pochopili, proč se mi daná epizoda líbí. A proč ji řadím do tohoto seznamu. Ale i když to řadím jako top 5 epizod, tak to nebude po pořadě. Jen to uvedu chronologicky, tak jak to vnímám já. A ještě zmíním to, že každý má jiné názory, tak se může stát, že se mnou nikdo z vás nemusí souhlasit. Ale i tak věřím, že se vám toto video bude líbit, no a já to nemám prodlužovat a jdeme na video. Hnedka ze začátku to vykopnu epizodou 3 destrukce, kterou řadím jak vizuálně, tak animačně, či osvětleně, mezi skvělé epizody. Když se povšimneme jednotlivý záběr epizody, tak lze usoudit, že je to skvěle propracované a není se čemu divit, když právě tyto efekty mělo na starosti v tu dobu nové studio Prozac, tedy studio Atlantis, které se připojilo k týmu Zack. Kdybych měl epizodu hodnotit od 1 do 10, tak to určitě vyberu 7,5 z 10. Možná se vám to může zdát jako málo, ale za mě je to hodnocení, která si tato epizoda zaslouží. Přeci jen, mám stáhnuto tolik epizod a seriálů, že je těžké hodnotit. A samozřejmě, teďka vám shrnu děj této epizody. V této epizodě vidíme, jak Gabriel neboli Monarch se snaží za pomoci Kwamiu dostat k jejich strážkyni, což je Marinette. A v takovýchto případech se v později v epizodě dozvídáme, že Marinette napadlo, že kdyby se něco takového stalo, že některý z Kwamiu bude zajat, tak vymyslela plán, jak to přelstít, aby ji nikdo nemohl vystopovat. A jelikož Gabriel nemá nad nimi moc, jelikož není strážce mráku a tudíž ho Kwamiové neposlouchali, jak by měli, tak Marinette udělala plán, neboli past, díky kterému podle daných vodítek nachytají Monarchu do muzea voskových figurín, kde ho následně také polapí a Černý kocour vytáhne kočaklizmu, aby nemohl uniknout, avšak kvůli své ambici, tak Monarch se nechal schválně kočaklizmatovat, což i časem v budoucích epizodách vidíme, jak pomalu a jistě umírá. Ale bohužel, díky tomu Beruška nezískala Mirákula. A pak jen vidíme konverzaci Marinette s Aliou. Ale jen taková připomínka. Víte, že ke konci téhle epizody tady navazuje i nová speciální epizoda Paříž. Příběhy Stínodušky a Šedého drápu? Ano, je to tak. Ale jinak, to asi bude všechno k této epizodě. Určitě mi napište do komentářů, co si o této epizodě myslíte. A my jdeme na epizodu 8 s novosledání. V této epizodě se mi líbilo hodně sekvencí, z níž bylo, jak se Marinette setkala s minulými strážci Mirákul, neboli viděla jejich obrazy, což bylo skvělé, kolik jich bylo za ty staletí. Ale epizodu, jak vizuálně, tak animačně, taky musím pochválit. Jinak kdybych měl hodnotit celek epizody, tak epizodu hodnotím 7,9 z 10. A samozřejmě, shrnu i děj epizody, abyste měli přehled o epizodě. Hnedka zprva vidíme náhled na Louvre, kde se bude odehrávat děj epizody, stručně řečeno. Vidíme, jak přátelé Marinette vidí fotky Alex, jak cestuje napříč časem. Pak ale vidíme, že se Alexin bratr nepohodne se svým otcem. A následně vidíme Marinette, jak si prohlíží sochu, kdy vidí i symbol strážce. A dozvídáme se, že díky Kvagatamě se může Marinette spojit se svými předchůdci, tedy držiteli Berušího Mirákula. Vidíme, že si Marinette vybere Johanku z Arku, pak vidíme, že Alexin bratr bude zakomatizován. Kvůli tomu, že si myslí, že to hrdinové, který tak všichni obdivují, jsou padouši. A kvůli tomu taky odešla Alex. A z Alexina bratra se stává faraon. A Louvre byl přeměněn. A dostat se do něj, nebo ven, se dokáže za pomoci hádanky, která kniha dodá každému, kdo se k ní přiblíží. A když však nikdo odpoví špatně, tak do té knihy bude vcucnut. Pak následně vidíme, jak Johanka z Arku uvádí svou minulost. A pak bojují naši hrdinové. Následně porazí faraona a dají vše do pořádku. A Marinette se zeptala Johanky, jak by bylo možné přelstít zodpovědnost a lásku. A ona uvádí, že to není možné a říká, že pokud je zlo, tak není čas na lásku. Že i ona v té době se ona musela vzdát svého Mirákula, včetně i současného kocoura, který byl v té době, tak se vzdali Mirákul kvůli lásce. A to by bylo asi všechno v této epizodě. A my se vrháme na epizodu 18 Emoce. Tuto epizodu jsem si vybral z důvodu tomu, že mě překvapil Felix, neboli Archos, i to, co chtěl učinit, tedy chtěl se zbavit rodičů, aby jim i všem nemohl dávat rozkazy. I to, že kvůli tomu udělal i velký rudý měsíc. Tuto epizodu, jak animačně, tak i dějově, beru o to víc skvělou a hodnotím je 8 z 10. A teď vám tu uvedu shrnutí děje epizody. Hnedka zprva vidíme Marinette, jak je s Adrianem.
ale ještě předem musím říct, že to bude převlečený Felix, který Adriana uvěznil. Pak vidíme Marinette, jak je s přáteli, kteří se baví o tom, kvůli diamantový bál, nebo co to přesně je. No každopádně, každý z bohatých rodin se zde setkají a na řadu jde Marinette, která se tam bude chtít dostat. A taky se dostane díky Zoe, která jí dala lístek a vidíme, jak je v prostoru, kde se odehrává bál. Dále vidíme, že se bude chtít dostat k Adrianovi, o kterém ale neví, že je to Felix. Ten se pak následně přemění do Archose a vypustí Senty příšeru s názvem Rudý měsíc. Tak každého, po kterým je, dokáže za pomoci lusknutí Archos zmizet. Ale mezi tím se zaspívá své solo a všechny Archos nechá zmizet, včetně rodičů a dalších obyvatel Paříže. A následně všichni říkají, proč si to Felix si udělal, a následně říká, že to udělal kvůli tomu, aby každý z nás mohl žít své životy po svém, bez žádných pravidel. Nakonec bude boj s Beruškou a při dalších chvilkách ji porazí, ale Beruška ho nechala, jelikož věděla, že se bude cítit provinile a tak vše odčiní, co napáchal. Následně se tak stalo a Beruška vše dala do pořádku a Felix i lituje toho, co napáchal. Dále vidíme, jak se Felix vrátil do Londýna a Marinette s Adrianem kteří jí zmrzlenu. Pak ale vidíme Lilu a díky tomu jsme získali potvrzení, že ví, že Gabriel je monarch a teď jdem na epizodu 24 reprezentace. Tuto epizodu už hodnotím 8,5 z 10. Je to jedna z mých nejoblíbenějších. Co bych k této epizodě dodal, tak asi jen to, že se tu krásně uvedl děj Senty příšer Adriana a Felixe a jejich samotný zrod. A nesmím opomenout animaci, ta byla naprosto úžasná. I samotné vyprávění, k čemuž jsem také udělal video, které vám dám do horní lišty, tak se určitě podívejte. Co si o této epizodě myslíte, určitě mi to napište do komentářů. No nebudu tu tolik protahovat děj, jen řeknu stručně a řečeno, že ze začátku vidíme, jak se koná školní ples. A Adrian tam bohužel není, ten odjel povinně do Londýna. A Marinette kvůli tomu truchlí. A není se čemu divit. Následně přijde Felix s gagami a Felix se převlekne za Adriana. Mezitím také vidíme, jak se Gabriel, který je akumatizován, bojuje s kocourem. A Beruška tam není, jelikož sleduje Felixe, který jí dovede až do školní budovy, kde je on a gagami. Ty oni uvádí, jaký byl Felixův a Adrianův zrod. Tak a dojde k velkému převyprávění. K velkému převyprávění toho, co se za ty roky celé odehrálo a se běhlo. A co k tomu všemu vedlo. Jak jsem již předtím říkal, důvod, proč to tu celé nerozebírám, je ten, že jsem na to udělal video. Tak kdo ho neviděl, tak doporučuj. Ale jinak dojde ke konci vyprávění a Felix řekne Marinette, že právě Gabriel je monarch, začež ona tomu moc nevěří. Pak je konec epizody, no ale co si o této epizodě myslíte, taky máte stejné pocity jako já? No určitě mi to napište do komentářů. A my jdeme na epizodu 5, nebyli epizodu 26, přetvoření. Tuto epizodu hodnotím 9 z 10, musím říct, že to bylo fakt něco. Dokonce mi ke konci epizody upadly i pár slz dojetím. Co bych o této epizodě řekl, tak asi to, že je to sakra dobře propracované. Nejen dějově, ale animačně. A to nesmím opomenout zápletky, kde fakt vidět, že si tvůrci dokázali představit děj seriálu. A i jeho konec, tedy z poloviny, jelikož 6. série a další série budou. No každopádně, teď vám tu uvedu další souhrn této epizody. Hnedka zprva vidíme Lilu, neboli Iris Verdy? No mám v tom nejasno, ale jak víme, tak se chystá převzít motýlí Miraculum. No každopádně, pak vidíme, že se každý člověk přeměnil na padoucha. Po celém světě, který měl Alianci. Víme, že se s nimi boje v New Yorku a Šangaji, kde se odehrávaly speciály. Pak vidíme, jak Beru Kočka bojuje s Monarchou. Při boji se propadne zem do svatyně, kde je Emily, o kterém se dozvídá i Beru Kočka, nebyli Marinette. Při pořádném boji, nejen s Monarchem, tak i s akumatizovanými lidmi, jak se všichni hrdinové sjednotili, tak pak vidíme, Monarch byl téměř poražen a Marinette se přemění do své podoby. Vidíme, jak mu bude chtít dát šanci na nový začátek, ten ale pak následně porazí Marinette. Veme si její Mirakula a přivolá díky sjednocením Tiki a Black Eye Jimmy, který umí přetvořit vesmír za pomoci daného přání. Ten si pak bude přát, aby všechny jeho chyby byly odčiněny a aby Natalie byla zdravá, včetně Emily. Doufejme, že se tak stalo. Pak vidíme, jak byl svět přetvořený. A koná se po několika měsíců zahradní party v sídle Agrest. A pak dojde na rozhovor Marinette s Adrianem. A samotný konec epizody byl završen jejím polibkem. Co si o těchto 5 epizodách myslíte? Jaký máte na něj názor? No určitě mi to napište do komentářů. A děkuji všem za dokoukání tohoto videa. Vím, že to dnes bylo velmi dlouhé. A pokud bych se spletl ohledně shrnutí k daným epizodám, tak se moc omlouvám, jelikož jsem je zpětně neviděl. A řekněme, že toto video se dá i považovat za patrný rozbor k těmto epizodám. No a to by bylo všechno.
Budu moc rád za váš komentář, like a hlavně sdílení. A my se uvidíme v dalším videu.